Vánoční speciál. Máme tady Vánoce. Já si se toto točím v létě, v období olympiády, ale možná si vzpomenete na tenhle ten dům za mnou. Vy si možná vzpomenete na vánoční speciál, který byl na téma nepovedená dřevostavba. Jo, špatně vybraná firma, zotovitel, lump, podvodník, špatná volba. Tragédie na stavbě, o kvalitě se vůbec nedalo hovořit. Polovina komentářů pod tím vánočním speciálem říkala dodělat, druhá polovina zbořit, třetí zbytek pak, že to je na sirku. Jo? Jak se tady rozhodnul klient? Už podle těch obrázků ze mnou vidíte, že se rozhodnul pro tu variantu dodělat. Spravit chyby a dotáhnout to do konce. A já jsem dostal možnost se do toho domu podívat a zůvás na prohlídku toho domu, kdy prostě klienti se rozhodli to spravit, jo? Prostě to zrekonstruovat, opravit všechny veškeré chyby, které se nastaly a dotáhnout to vlastníma silama. Tohoto rozhodnutí, jak já vždycky říkám, hlavně u sepomocí výstavby, je na klobouček. Jo? Vy nevíte přesně, co všechno práce před váma je, nevíte přesně ani tu částku, kterou do toho budete muset investovat a za to můj velký klobouk. Nebudu napínat, jdem se na to podívat. Vzpomínáte si na tu podlahu, z který to bylo dělaný, jo? To znamená zlatý dělaný jakýsi zbíjený vazník, jo? Zbíjený prostě trám, jo? To bylo dělaný přímo na místě, tak to už tam samozřejmě není, jo? Je to všechno pryč, tady je dřevo pryč, tamhle dřevo pryč a bude to vypadat úplně jinak. Takže pojďme se podívat, čím tady majitelé začali. Nejdřív vyřeší ty základy, jo? To znamená, jak tady pan zotovitel tvrdil, že je to dělaný dnes zámrzu, to samozřejmě nebylo. Jo, on udělal pouze skrivku, tady ornice udělal zářez, zašaloval a prakticky takhle to vypadalo pod domem. Jo. To znamená, byl to jenom ten beton byl prostě zašalovaný a vylitej přímo na terén. Takže udělali co? Obkopali dům prostě do prostý hloubky do 1,50 m a prostě hodili tam patky. Byly tam patky ze ztracení obednění, vyzdili to a tím pádem ten dům osadili natvrdo prostě do terénu. Čili obetonovali se základové pasy, ty jsou udělané znově, udělala se tady zítka, aby ta veškerá voda, která jde ze silnice, případně ze svahu, aby se tady zastavila, to znamená žádný kaluže se tady už nedělají, všechno prakticky zůstává tady a případně to jde nějakým sakem dál. Čili dům se podbetonoval, co se udělalo, tady si vyřízli stěnu a prakticky kompletně vybourali ten podlahový rošt. Jo, ten jsme viděli tamhle na louce, čili vyboural se ten podlahový rošt, zavezl se to, zabetonovalo se to, čili tam udělaná základová deska. A zase se tady zavřelo. Jo. Udělal se nový vnější záklop, vyspravil se, udělalo se předsazení, tady bude dřevěné obložení, palubka, tady bude omítkovina. Bude to půl na půl, jo, samozřejmě střecha. Střecha byla flikovačka, čili všechno muselo jít pryč, laťování pryč, zůstala OSB deska a na to souvrství se dala prostě plechová krytina, klasický klik. Střecha klasická sedlová, stavitel původně myslel na druhé straně, že udělá vikýř, to se prostě zrušilo, jo, čili zůstala klasická sedlovka. Jo, možná se ptáte, co teďka tady bude. Tady bude terasa, prostě levitující. Takže ten prostor, který pod tím vždycky bude provětrávaný. Nikdy se k tomu nedostane vlhkost. Takže dobrá varianta. Jo. To je vlastně základová deska, jenom s folií, takže tam přijde nějaký sokl. A jak já koukám, tak krásně i ty krokve, které lítaly zleva, doprava, nahoru, dolů, prostě dokázali hoši prostě vyrovnat, vyklínkovat. Velice pěkná práce. Jo. Jsme tady řešili třeba u plechové střechy klasickou, ne problém, jo, ale takovou klasickou záležitost, to je prostě letící sníh. Je to hladký povrch, má tendenci prostě letět dolů, má v cestě žlab. Jo. Žlab je tady osazen dobře, jo. Je v první třetině
dílky žlabu, jo? Což je naprosto v pořádku, ale ten letící sníh samozřejmě s tím může zasvědčit. Takže tady budou muset být sněholami. Já si nic dělat. Možná si vzpomněte, že v tom videu bylo, že jsem zhotovitele upozorňoval na to, že tam prostě chybí hydroizolace. On opravdu byl schopen ten dřevěnou konstrukci posadit přímo na betonový základ bez hydroizolace. Jo, prostě bez hydroizolace, jakýkoliv. Takže tady udělali to, že když měli tu desku hotovou, tak prostě počprajcovali a vyheverovali prostě o ten centimetr dva, vyheverovali postupně jednotlivý stěny a vložili tam prostě tohleto PVC. Jo, svařovaný klasický PVC, takže tam je PVC udělaný prostě v celý dílce. A pak to zase spustili dolů. Prostě neskutečný kumšt. Jo, oni se viděli stíkanou pěnu, to znamená, dá se říct, rychlá akce. Ta stěna je extrémně široká, jo. Ta tloušťka ty stěny je možná 40 cm, ty pěny tam myslím, že 24 cm je nahoře ve stropě. Otázka je, to jsme tady řešili, jestli na to hovat parotěz. Vždycky je otázka, jestli tam ten parotěz dát nebo nedat. Tady je stříkaná pěna, každý výrobce ty stříkané pěny říká, že je vzduchotěsná. Pak už se neseřízne, tady se neseřezávala. Nicméně věřte tomu, protože tady zvenčí bude polystyren, jo, sice jenom nějaká 4-5, aby to mítka ona tam držela, ale se svým způsobem to prostě zvenčí bude zavřený. Jo, takže si pamatujete na ty vyboulený OSBčka, jak se to boulilo tady ve stěnách, v rozích, tak to je všechno spravený. Vtipná historka, že když prostě rozebírali tamhle ten štít, tam ty podpěry jednotlivý demontovali, tak zjistili, že ty stěny, prostě ten barák nebyl pořádně sešrubovaný. Malým ta jedna stěna celá vypadla ven, jsou úplně neskutečné historky. Jo, prostě někteří lidi, některé firmy by prostě neměli stavět, protože tady se bohužel potkalo to, že ten člověk neuměl ani tu základní hrubou stavbu. Já vždycky říkám, že když nebo nemám rád na firmách, když neumí udělat hrubou stavbu vlastníma rukama. A to je vždycky špatně. Jo? Tady ten člověk to bohužel neuměl, v té hlavě to prostě neměl. Někdy to viděl a chtěl to komerčně používat, ale prostě nebylo mu přáno. Já vždycky říkám, že těch první 3, 4, možná 5 dřevostaveb, možná profíci z oboru řeknou prvních 100, 200, a ty největší profíci a ta stará škola řekne, nikdy člověk nebude dokonalý, vždycky bude sekat chyby. Každý seká chyby, i já sekám chyby. Každý obor seká chyby, jo? Jestli se tady kouká na toto video třeba nějaký doktor, tak když ve zprávách vidíte, operace se nepovedla, jak to je, jo? Čili naši si tohle je to jenom stavění. Co teď? Co teďka tady, jo? Vevnitř je všechno rozrastrováno, chybí tam dodělat rozvody topení, rozvody vodoinstalace, zaklopí se sádrokartony, na podlahu, která je suchá, se dá jedna vrstva deskoviny a prakticky zaklopí se sádrož a může se dělat koupelna, výmalba, kompletace, konec. Jo? Zvenku tady přijde jenom dodělat tady podbití a nahodit tady omítkovinu, udělat zateplovák a do štítu dát prostě dřevěnou palubku. Štěstí neštěstí. Jo, bohužel stavit v roce 2021, kdy prostě ceny materiálu lítají úplně šíleným tempem, kdy prostě pitomá ta 15 palubka, kterou jste viděli na zemi, prostě stojí 400 za metr, ačkoliv víme, že v loni prostě stála 200-220, tak to je prostě, ten rok je začarovaný, jo. Sice byla olympiáda, ale co je komu tohoto platný. A to je celá story. Za mě, co musím rozhodně smeknout, před tou odvahou. Já vždycky říkám, že to se je pomocné stavění, a vy, co jste se pomocně stavili, respektive se stavili třeba i na klíč, ale s šílenou firmou, je to vždycky test partnerského stavu. Jo, to není jedna hádka, těch je daleko víc. Jo, vždycky stojíte před tím, prostě prodat to, neprodat to. Ale když se zase podíváte na ten výhled, co je za mnou, takhle do kraje, ne, přátelé, to nemám ani já tohleto. Takže pustím se do toho, já musím opravdu smeknout. Dobrá práce. Kdybych měl samozřejmě hodnotit kvalitu jako takovou, nikdy to nebude 100%. Jo, vždycky to bude svým způsobem flikovačka. Jo, otázka je, jak dokonalá. A já můžu říct, že velice dobrá. Nalikož já tohle, co točím v létě, tak tady majitelé mi dali takový závazek, jo, že prostě na Vánoce bych chtěli v tomhle tom bydlet. Nicméně samozřejmě já už to vím, takže vám tady dokážu prostě pustit
pár fotek z aktuálního stavu a dá se říct, že to byl happy end. Jo, to je to důležitý, byl to prostě happy end, protože v některých případech já opravdu vydávám tu horší variantu. Jo, že to zůstane rozestavěný, zboří se to, jo, schválně, jo, bude nás čekat jedno video, myslím s nějakou firmou od Brňáku, který prostě klienti zaplatí 2 miliony a zůstala jim hrubá stavba s vazníkama, i bez střešní krytiny, kterou museli demontovat, jo, takže tam prostě má totální zásek, chcete hledat znova, vlastně rozebral se stavba až na základovou desku, jo, takže stavil se znova prakticky, takže v tomto případě happy end a víc podobných realizací. Mějte se hezky a dřevostavbám zdar.